Dobrý den. Dobrý. Nazdar. Vážení zaměstnanci a drahé zaměstnankyně, jmenuji se Martin Krynický a byl jsem za vámi vyslán z Ústavu pro výzkum a vývoj v agronomii Ministerstva zemědělství České republiky jako emisar pro koordinaci přechodu vašeho hospodářství na moderní standardy ISO. Abych se mohl zhostit této zodpovědné funkce v této zaostalé oblasti, absolvoval jsem dlouhé a náročné studium, které jsem zakončil mezinárodním certifikátem zvaným maturita. Maturita. Co on zmuž hlavou, my zmůžeme rukama. Uděláme si vlastní maturitu. Jo, správně. Dostane pořití. No tak, hodně štěstí. Nedarujeme mu to. Já študoval a budoucnost si budoval a máma chtěla, aby ze mě zemědělec byl. Když v náborech jsem listoval a nevěděl, co bude dál, až v JZD na brigádě jsem to pochopil. Předseda si stěžoval, že neví, jak to udělá, že před sebou rozdělanou 5letku má. Jako první model se nám představuje Vojta, na hlavě si nese vědomosti o hradech a zámcích. Tak už jsou zás traktoristi. Jednička, dvojka, prostě ty kvality známe. Tak už jsou zás traktoristi. I když s vlekem v půlu stěží zacouváme. Tak už jsou zás traktoristi. Jednička, dvojka, prostě ty kvality známe. Tak už jsou zás traktoristi. Jako druhá přichází Adel s inovativním modelem rozeplého pláště. Další následuje Majda v celém bílém outfitu, který doplňuje červený šátek. Tak už jsou zás traktoristi. Jednička, dvojka, prostě ty kvality známe. Tak už jsou zás traktoristi. I když s vlekem v půlu stěží zacouváme. Tak už jsou zás traktoristi. Jednička, dvojka, prostě ty kvality známe. Tak už jsou zás traktoristi. Víš co? Jen se blízká. Jednička, dvojka, prostě ty kvality známe. Tak už jsou zás traktoristi. I když s vlekem v půlu stěží zacouváme. Tak už jsou zás traktoristi. Jednička, dvojka, prostě ty kvality známe. Tak už jsou zás traktoristi. Hlavy študované. Se divím, že si ještě nenamlátil hubu. A jako další Market s úžasnými holínkami. Jako další je Natálka, která vynesla nový model košile Cowboy 360. A jako poslední Eliška, která si na hlavě i v hlavě nese vědomosti z algebry. No, moc jsem tomu nevěřil, ale máte to.